Kde to jsem? No dobře, jsem sám na nějakým pokoji, v nějaký zemi a spolkolo jsem neviděl ani jednoho člověka, takže... Když bych chtěl být ven, tak si asi sebou musím něco vzít. No, takže něco na jídlo, něco na pití, něco na obranu. A kdyby bylo nejhůř, tak radši i tohle. No, když o tom tak přemýšlím, tak se mi to asi nechce tahat. Takže si vezmu jenom tričko. No, asi jsem v Turecku, protože jsem viděl tureckou vlajku, ale kde jsou lidi? Takže to byl všechno jenom sen.